Tak jo, tak já tě asi uvedu, čas se nachýlil. Hmm. Takže teď bude následovat další mobilní přednáška od Davida Heidelberga. David Heidelberg, tady vidím, pracuje na Nexusu 7, na Nokia N900, na OnePlus 6C a OnePlus 6T a pracuje na nich z PostMarket OS. A dělá do toho nějaký vývoj, takže my se budeme těšit na to, co nám o tom poví. Takže já mu tímto předávám slovo. Tady máš prezentaci, tady máš možnost s ní hýbat a my se těšíme, co nám povíš. Senzace, děkuji za uvedení. Tak ahoj všichni, ahoj Linuxoví nadšenci a všichni, kteří se o to aspoň trošku zajímáte. A moje přednáška, já jsem dneska hodně rozmýšlel, o čem budu mluvit. V podstatě minulý rok jsem přednášel, nebo minulý rok to bylo, na začátku tohoto roku mám pocit, jsem měl přednášku o tom, jak si Linux dneska stojí. Ale to už jsem vlastně pokryl, takže případně, že máte zájem o nějaké základní technické věci, tak vám potom doporučím si pustit tu starší přednášku. Každopádně na OpenAltu jsem chtěl probrat hlavně to, jaké ten Linux má šance a jaký smysl může mít pro vás jako pro uživatele. A nezávisle na tom, jaký technologický stack si vyberete. Takže začněme. Mé jméno je David Heidelberg a jak Josef řekl, tak se zabývám Linuxovými telefony, pracuji v podstatě na automatizaci, na věcech okolo, běžně v práci, Ansible a automatizační věci. A ve svém volném čase po nocích si hraju s Linuxem. Prošel jsem si hodně Linuxovými telefony. Každopádně aktuálně si hraju s OnePlus 6 a v podstatě zabývám se od automatizace až po nějaký vývoj aplikací, převážně v GNOME ekosystému. Zatím je to věc, která mě baví a dává mi smysl, a proto začneme s naší přednáškou. No, až přepnu slide, tak začneme. Tak, super. Dneska bych chtěl probrat, proč si myslím, že nějakým způsobem desktopy časem zmizí a v podstatě přesunem se k telefonům a tabletům. Popíšu vám nějaké důvody, které si myslím, že k tomu povedou. A potom bych rád vlastně prošel to, kdo vlastní telefon v naší kapse. A tím myslím, že i když si ho my koupíme, tak to neznamená, že jsme jeho vlastníci, a zejména, že jsme vlastníci toho softwaru, který nosíme v té kapse. Další z témat, které bych chtěl probrat, je cena. A ač se to zdá zvláštní v případě Androidu, který je vlastně zdarma, a jinak platíme za ten hardware, tak ta cena jak za iOS, za Android, tak za Linux tam je. A důležité je pochopit, proč tam je ta cena a kolik to stojí. Další z témat bude architektura telefonu a tabletů a všeobecně mobilní zařízení, kde si myslím, že je důležité se zmínit o tom, jaký jsou rozdíly oproti klasickému desktopu, protože předpokládám, že všichni, kteří jste tady na té přednášce, já bych se zeptal publika, ale teď to bude trošku hůř, jak vás to nevidím, tak každý z vás asi pravděpodobně si vyzkoušel ten Linux na počítači někdy, ale vlastně na těch mobilních zařízeních jsou tam jisté rozdíly, řekl bych, které jsou přínosné, ale je důležité o nich vědět. Je důležité vědět, proč ty telefony mají některé výhody oproti desktopům. A v podstatě v posledních krocích, což bude to nejzajímavější asi, bych rád baby půly. To asi teďka už mentálně do toho nezačlením, ale děkuju za tip. Tak v podstatě teď je otázka samozřejmě, jak ten Linux se s tím popere. A to bych chtěl bych probrat, kde teďka ten Linux je v tom mobilním světě, jak se přizpůsobil.
A jak do budoucna, jaké má šance dál v tom pokračovat a jestli má šanci uspět? Tak, pojďme na to. Takže, začal jsem trošku kontroverzně. Desktop nikoho nezajímá. Co kdyby Microsoft postavil Windows 12 na Linuxu? Ono už vlastně hodně debat proběhlo okolo toho s integrací VSL, což je subsystém Linuxu do Windows. A proběhlo hodně myšlenek, že vlastně, když ten Linux si dneska pustíme na Windows, jestli jsme nevyhráli, jestli ten Linux vlastně není teďka to optimální řešení, které vlastně se prokousalo i do těch Windows. A otázka je, co by se stalo, kdyby Microsoft doopravdy postavil ty Windows na Linuxovém jádře. Jak, změnilo by se něco pro nás? Pokud já vnímám Linux, tak je to vlastně Linuxový desktop, ve kterém jsem zvyklý na open sourceové aplikace, na otevřený software. Většinou je to software, který mě nešpehuje, který se chová tak, jak bych od něj očekával. A nemusím mít strach, že ten software bude dělat něco, co nechci. A když se nad tím zamyslíme, tak v podstatě to, že se změní kernel, to jádro, ten Linux, ten produkt, na kterém celý ten ekosystém běží, tak vlastně nám to nezaručuje to, že dostaneme ten otevřený ekosystém, ty svobodné aplikace. Takže v podstatě řekněme si, že kdybychom měli další verze Windows postavené na Linuxovém jádře, tak náš život se pravděpodobně nějak zásadně nezmění. Přibude pár ovladačů, přibude pár jakoby technických věcí pokročí vpřed, ale nějakým způsobem se magicky neposuneme dopředu. Takže řekněme, že vyjdeme z toho, že mobilní telefony, tablety, tyhle přenosné zařízení jsou, řekněme, budoucnost. A zamyslíme se nad tím. Máme dneska banky, máme dneska Revolut. Revolut asi znáte, je to služba, která funguje v podstatě jako banka. Můžete skrz ní investovat, můžete tam mít účet, kartu. A vlastně třeba v dnešní době už nejste schopni tuto službu pustit z počítače. Jediná možnost, jak přistoupit do této banky, je skrz mobilní telefon. Což už tak trošku značí společně s tím, že například i tradiční banky už přistupují k tomu, že dávají možnost přístupu do internetového bankovnictví například skrz pouze ověřenou aplikaci, kterou pustíte ze svého telefonu, na kterém běží Android nebo iOS. Takže vlastně už se dostáváme do stavu, kdy zlehka ten telefon je naší součástí života, kterou nemůžeme nebo velice těžko můžeme vyloučit z toho života. Na rozdíl na druhou stranu, když nebudeme mít počítač, tak v tom světě přežijeme. Bez toho počítače nebudeme schopni nějakým způsobem pracovat na tabletu a telefonu, nebudeme schopni interagovat se světem a my nějakým způsobem si vystačíme s tím telefonem. Jsou i některé země, kde vlastně ty počítače jsou absolutně to minulo. To znamená, že vlastně už se tam setkali pouze s telefony, s tablety a ty počítače jsou tam absolutně zastoupeny minimálně. Proč se tohle stalo? Já si myslím, samozřejmě všechny tyhle otázky, které teďka pokládám, nejsou absolutní. Každý na to máme nějaký názor. A dává to smysl, že to není to absolutní, ale nějakým tím směrem se to lehce ubírá, jako je tam minimálně ta tendence. No a proč si myslím, že se tohle stalo, tak je roztříštěnost desktopu. A ne v slova smyslu, že bychom měli hodně operačních systémů, ale v tom, že nejsou příliš jednotné, že prostě každý si může dělat něco po svém, a ve výsledku pro toho uživatele to není tak jednoduché. Ten telefon s tím iOSem, s tím Androidem jsou takové absolutně relativně, ta křivka toho učení je velice rychlá. Znamená, že v momentě, kdy přijdete k tomu telefonu, tak i bez té znalosti jste schopni velice rychle se s tím naučit. Natož s počítačem, každá ta aplikace má trošku jiné rozhraní, trošku jinak se chová, samozřejmě taky se to sjednocuje do určité míry,
Ale je to náročnější pro toho uživatele, který je neznalý v té oblasti. Takže to je jeden z důvodů, proč vlastně ty mobilní platformy, kromě jiného, taky prorazily. Tak. Další otázku, kterou bych chtěl projít, je, kdo vlastní telefon v mé kapse. To znamená, že my se sebou nosíme každý den, sebou nosíme telefon, který má dvě kamery, má přístup k mikrofonům, má v podstatě kontrolu nad naším životem do určité míry. Je to, představte si to zjednodušeně, jako kdyby s váma stále někdo chodil. Kdyby to byl člověk, který s váma tráví většinu času. Sedí s váma na záchodě, povídá si s váma s ženou, řeší všechny důležité věci, finanční, životní. A ten telefon je vaším společníkem, což na rozdíl od počítače samozřejmě, který prostě notebook nenosíte v kapse, že jo, od rána do večera. Takže kdo vlastní ten telefon? Si řeknete, já ho vlastním, já jsem si ho koupil, takže samozřejmě, že ho musím vlastnit. A není to tak. V případě Google a dneska ještě společnosti Huawei, která naimplementovala alternativní stack k Googlých aplikacích, k Googlým aplikacím, tak vy řeknete, dobře, Android je open source. Android open source sám o sobě, Android open source project je open source. Android, se kterým se setkáte v běžné většině telefonů, open source není. Kromě toho, že není open source a má uzavřené komponenty, v něm ještě běží Google Apps, což je rootkit, který vlastně běží nad všemi oprávněními, nad všemi sandboxy, které ten telefon má. To znamená, že je to aplikace, která má absolutní přístup ke všemu v tom telefonu v případě potřeby. Ta je podepsaná Googlem a Google nad ní má kontrolu. Nemůžete ji jednoduše nahradit, dá se to udělat, ale běžný uživatel to nebude dělat a pro pokročilého uživatele je to stále velká nepříjemnost. Takže ve výsledku řekněme, že Android je z části proprietární systém. Kromě toho často je dodáván s uzavřeným bootloaderem, zejména čínské firmy tohle mají rádi, protože samozřejmě v Číně slovo jako svoboda je něco, co není tak úplně zaintegrováno do té mentality, jako v Evropě. Takže kromě jiného ještě vám může přikazovat ten systém, že tam ani nesmíte nahrát jiný systém. Tak, co se týká ekosystému Androidu v případě Huaweiho Androidu, tak většina aplikací v sobě má telemetrii. Telemetrie sama o sobě není špatná. Telemetrie je velice užitečný nástroj, který může posloužit tomu autorovi, aby podchytil selhání, aby podchytil funkcionalitu, která není efektivní, případně z nějakého důvodu nefunguje tak, jak má. Ale problém je v tom, že pokud všechnu telemetrii přesunete k jednomu subjektu, který může sbírat ty data a nějakým způsobem s nimi pracovat, tak už to představuje jistý risk ze strany soukromí, případně security. Každá aplikace většinou má jeden až x trackerů, který nějakým způsobem sbírají data, ať už telemetrie, nebo čistě Facebook, Google, prostě Google Ads a tak dále. Což je takové poměrně nepříjemné, až bych řekl hostile prostředí. Omlouvám se za ty amerikanismy, nejde to jinak. A další věc je, že v podstatě ty aplikace očekávají platbu informacemi. To znamená, že v momentě, kdy se nainstaluje ta aplikace, tak velice často i přesto, že nepotřebuje přístup k kontaktům, tak si jej žádá, protože nějakým způsobem ty informace pro ně jsou zajímavé. Jsou pro ně zajímavé ty spoje, koho znáte, s kým se bavíte. Ty informace mají hodnotu. K tomu se dostaneme potom na dalších slajdech. Jak je na tom Apple? Apple na jednu stranu se zdá lepší, na druhou stranu je to uzavřený systém, to znamená, že musíte spoléhat na Apple, musíte mu věřit, a to je přesně ten druhý bod, můžete věřit tomu Apple. Já bych řekl, já za sebe laicky vzato bych řekl, že bych mu věřit mohl. A já vám upřímně řeknu v této přednášce, že já bych mu třeba i věřil. To jako neshledávám v tom problém. Problém je v tom, že v momentě, kdy v Apple se někdo zblázní a řekne, že se bude chovat tak, jak se dodnes nechoval, to znamená, že třeba začne sbírat informace, tak já v momentě, kdy mám postavené všechny svůj ekosystém, svoje aplikace, svoje osobní data mám v tom telefonu,
a Apple se rozhodne, že změní tu politiku, tak já vlastně nestihnu zareagovat, tak všechny moje data jsou pryč, všechny moje informace jsou pryč a já už s tím nic neudělám, protože ty data prostě odejdou a nad tím nemám kontrolu. Apple se rozhodne, že udělá update a tím pádem já jsem skončil. Apple udělá update. Na druhou stranu právě, že jedno z těch pozitivů toho Apple je, že v dnešní době se prezentuje, že se snaží chránit data svých uživatelů, což je jistě chvályhodné. Na druhou stranu pořád platí ten fakt, že Apple je firma, která generuje zisk. V momentě, kdy představte si, že jste v roli člověka, který rozhoduje za ten Apple a v Číně vám řeknou, podívejte, buď nám dáte data tohoto uživatela, pokud samozřejmě se k ním Apple dostane, případně metadata, ono i ty data nejsou vždy nejdůležitější. A buď nám dáte ty data, anebo my vám tady zakážeme v Číně prodávat Apple. Když se podíváte potom samozřejmě jako Apple na svoje možné ztráty z ztráty důvěry uživatelů a ztráty z nemožnosti prodávat v Číně, to rozhodnutí ponechám na vašem zvážení, jak byste se rozhodli. Jako správný manažer, který se stará o zisk firmy, asi vás to dovede k jedinému rozhodnutí. Tak, pojďme na další slide. Otázka je teda, kolik stojí ten iPhone, kolik stojí Androidí telefon a kolik vás bude stát, když budete používat Linux, když to zkusíte nebo když u něj zůstanete. U Apple, pardon. Tak. U Apple je to jednoduché, tam vlastně ta nákupní investice je nejvyšší, to znamená, koupíte si odladěný hardware, zaplatíte si za ten software a samozřejmě zase zaplatíte tím, že v podstatě nemáte tu rozhodovací pravomoc nad tím, co tam běží, jak tam běží, ale věříte tomu Apple, že se o vás bude starat. Další věc je oblasti aplikací zase je předpoklad, že zaplatíte tu aplikaci, ta se stará o vaše soukromí, o to, že nebude odesílat informace, které nepotřebuje, nebude vás vytěžovat z reklamních důvodů, to znamená, nebude to prodávat reklamním společnostem, ale zase samozřejmě není to ta záruka, ta aplikace to může dělat i přesto, že za ní zaplatíte. To je čistě na rozhodnutí toho autoru aplikace. U Google tam asi dneska už všichni známe, že přesně je to ten styl, že neplatíte, je to takový ten obrázek, říkám, od toho jsem si dovolil tady vystřihnout. Neplatíte penězmi, ale ve výsledku je pravděpodobné, že zaplatíte penězmi a pokud vy ne, tak někdo z vašich známých určitě, protože prostě v momentě, kdy ten prodejce je schopen zacilovat tu reklamu tak dobře, že zná vaše mentální nastavení, vaši psychologii, tak je schopen časem optimalizovat tu reklamu natolik dobře, aby z vás vytěžil ty peníze. To znamená, on zaplatí za tu reklamu, ale vy zaplatíte jemu. A sice vy neplatíte za ten software, neplatíte za ten Android, ale samozřejmě zaplatíte za to ve výsledku tím produktem, který si koupíte a nakonec to proteče až k tomu Google, řekněme třeba. Případně k tomu autoru aplikace. Další problém u Androidu je, pokud byste si řekli, dobře, přestanu používat Androidí aplikace, které v sobě mají reklamy, nebo zablokuju reklamy. Tak další z háčku je tam to, že vlastně ten Android je postavený tak, že počítá s tím, že ty aplikace v sobě mají reklamy. To znamená, že i když řekněme, že třeba vyměníte Androidí systém, nainstalujete si Lineage.os, který nebude v sobě mít Google Apps, takže kompletně odříznete třeba Google, tak stále ty aplikace počítají s tím, že si vezmou ty vaše data a že optimálně se nahrajou někam na server a někomu je prodají. Samozřejmě třeba anonymizované, ale nějakým způsobem je tam ten předpoklad. Vlastně na tom je ten Android téměř od začátku postavený. Což je taky pro privacy všeobecně prostě nepříjemné a za další na tom je horší, že vlastně nevíte, kolik zaplatíte v momentě, kdy si tu aplikaci instalujete, v momentě, kdy ten telefon kupujete. Tak, co se týká klasického Linuxu, řekl bych, že to bude růžovější, že v Linuxu nic platit nebudete, že je to všechno open source, že je to všechno free. Free to je, ale free je to v kontextu svobody. Je to v kontextu toho, že
Vám nikdo nebrání s těma aplikacemi dělat to, co potřebujete? Vám nikdo nebrání se zachovat jinak, než by někdo očekával? Nikdo vás ničemu nenutí? Ani vynuceným upgradem, ani tím, že by vám něco nutilo jako reklamu? Ale na druhou stranu ten vývoj toho softwaru něco stojí. Vývoj dobrého softwaru vždycky něco stál a něco stojí. Pokud vyvíjíte malinkou utilitku, jednoduchou, je možný, že ji vyvinete za půl den, za den svého času v práci a zveřejníte to pod open source licencí a jste rádi, že si najde nějaké své uživatele. V momentě, kdy vyvíjíte komplexní software pro telefon, což komplexní software znamená i běžná aplikace, což už je komplexní software, tak ten vývoj stojí. Stojí hodně času, hodně debugování, designu, návrhu. A na to, aby ten software byl opravdu dobrý, tak bude vás to stát minimálně čas anebo peníze. A to je přesně ten důvod, proč je potřeba do toho investovat i přesto, že je to free. Co se týká bodu 2, tak vlastně do open source free Linuxu málo která firma investuje na desktopové zařízení. Většina firm tam, pokud investuje, tak investuje do serverových věcí, protože tam se jim to vyplatí, tam jim to dává smysl, protože tam je ten jejich zisk. Ale prodávat telefon běžným uživatelům, tam toho moc zisku není. Je to vlastně krásně vidět na firmě Purism, která vlastně jedna z prvních, k tomu se dostaneme, začala vyrábět telefon s Linuxem v posledních letech. A tahle firma v podstatě začala, kromě toho, že začala vyrábět hardware, začala vyvíjet i softwarový stack postavený na GNOME, na free desktop specifikacích a na GNOME. Ten vývoj je finančně náročný a v podstatě teďka zvyšovaly nedávno ceny těch telefonů a většina běžných uživatelů vám řekne, že to je prostě šílená cena, protože prostě ta cena za vývoj toho softwaru je ohromná. Ten hardware v tom tvoří prostě, řekněme, na nejvýš polovinu, na nejvýš. Což znamená, že financování vývoje otevřeného softwaru je náročná věc, ať se to nezdá. Zejména v dnešní době, v době Unixu, když stačila ta utilitka, která se dala napsat za den, pustili jste si ji společně s několika dalšími utilitkami, zpracovala nějaké data a vyhodila vám výstup, tak v ten moment to bylo něco úplně jiného. Tak, pojďme dál. Proč mají, teď začneme s něčím pozitivním. Proč mají telefony a tablety navrch? Proč mají navrch nad klasickými počítači? Proč mají navrch nad notebooky, nad klasickými desktopy? První z věcí, která se poměrně podařila, byla během vývoje ta, že začali stavět nad RISC architekturou. Ze začátku 32-bitový ARM, samozřejmě neberu tyto data neberu úplně historicky, jsou to prostě data za posledních, řekněme, 15-10 let. Začali stavět na 32-bitovém ARMv7, která oproti klasickým x86 byla mnohem efektivnější, co se týká zpracování instrukcí. RISC architektura je vůbec všeobecně brána jako úspornější architektura. Stejně tak na OpenAltu budeme mít pěkný talk o RISC 5, pokud se napletu, takže doporučuji. Každopádně ARM používá také RISC, ale je to jiná architektura. A je efektivní, což byla první výhra pro mobilní zařízení, protože ta spotřeba prostě je na tom závislá. Další věc, která je důležitá u tohle mobilního hardwareu, což znamená každý telefon, tablet oproti notebookům, případně počítačům, tak je efektivní správa napájení. Ta správa je zaintegrovaná do chipsetu, a ty zdroje jsou v podstatě odladěné, každá ta komponenta se v případě potřeby vypíná, případně se snižuje napájení, je to velice efektivní. Další z věc, která se dostala teďka do x86, do klasických počítačů, jsou malá a velká jádra, teď s tím přišel vlastně Intel, v Androidu je to už x let. Funguje to tak, že máte například máte 4 jádra, které jsou nevýkonné na nižší frekvenci a máte 4 jádra, která jsou komplexnější, výkonnější a na vyšší frekvenci. V momentě, kdy potřebujete výkon, hrajete hru, přepne se to, kód se spustí na těch silných jádrech. V momentě, kdy potřebujete dělat nějaké tásky nenáročné na výkon, tak se to přepne na slabé jádra.
tato maličkost uspoří poměrně hodně energie. Další z věcí jsou specializované bloky, které v klasických počítačích se tolik neprosadily. A to znamená, že například v momentě, kdy si pustíte MP3, pustíte si hudbu, tak ten telefon je schopný se uspat a v podstatě data té MP3 odeslat jednomu, dát přístup do paměti jednomu čipu, který zpracovává ty data, má minimální odběr a celý telefon může mezi tím spát, což je také vysoce efektivní. O RISC architektuře jsem se zmínil. Vlastně v momentě, kdy ARM 64-bitová a ARCH 64, tak v podstatě se začaly, řekněme, i používat serverové implementace. To znamená, že dneska ARCH 64 najdete i na serverech. Najdete to i v novém Macu, to je vlastně to nejznámější, co asi můžete poznat, čip M1. Apple se rozhodl taky stavět svoje notebooky na ARMu. Samozřejmě tam mají více modifikací, každopádně Linux na tom běží taky už. Tak, posuňme se k softwaru. Například ten Android. V podstatě ten software na tom je taky o hodně lépe než na desktopu, protože v podstatě ten vývoj začal from scratch, začal od začátku na zelené louce. Bylo tam víc prostoru pro ty optimalizace, míň legacy z minulosti, což prostě ta efektivita toho systému jako je na tom cítit. Další věc je komplexní, kompletní ekosystém. Kompletní ekosystém je důležitý v tom, že autor té aplikace má v podstatě jednu cestu, kudy jít, jak má věci dělat a optimálně jde po té jedné cestě a všichni dělají ty věci stejně v případě, že nějaký problém projeví se u všech. Ta jednota v tomhle je vysoce efektivní, protože minimalizuje počet problémů, které tam vznikají. To znamená, že ten systém funguje relativně spolehlivě, pokud jsou tam nějaké problémy, tak se projeví poměrně rychle. Například v Linuxu, ve Windows, pokud použijete nějaké volání, které skoro nikdo nepoužívá a vlastně v podstatě nějakým způsobem používáte něco, co není zas tak standardní a těch věcí je tam hodně, které nejsou standardní, tak nějakým způsobem riskujete, že vám to nebo někomu to nebude fungovat. Což vlastně řekněme, že ty systémy jako Android poměrně eliminují. Další věc, co je důležitá na softwaru v těchto mobilních zařízeních, je skvělá práce s baterií, což tam je vlastně vidět, že v rámci toho návrhu je to silně zohledněné. S tím Linux bojuje dneska ještě pořád hodně a ještě nějakou dobu bojovat bude, protože je to opravdu náročné napsat ty věci tak, co se týká architektury, aby ty aplikace byly schopné pracovat s tou spotřebou dobře. Tak, pojďme dál. Konečně Linux. Tak a teď, abychom se dostali k těm Linuxovým věcem. Takže, jak to začalo? První pokusy oficiálně byl NIO 1973, což byl telefon, který běžel na Linuxu. Byl to tenkrát takový pokus, moc to netelefonovalo, moc to nefungovalo. Lidi trávili čas tím, že si tam přepajovali součástky. Reálně, že by to používal běžný uživatel. A zajímavá připomínka Greenphone. A ono toho bylo ještě možná víc mezi tím, ale já zmiňuji takové ty nejznámější, nebo vlastně to, s čím jsem se setkal. Já každopádně děkuju za vsuvku. NIO 1974, takže to prostě to bylo hrozné selhání. Potom přišla Nokia, která si řekla, Linuxové systémy by mohly být zajímavé a začala stavět Linuxovou řadu handheldů, později telefonů, což je Nokia N900. Tam si poměrně vyhráli s návrhem, fungovalo to dobře, díky tomu, že to byla Nokia, se to dostalo mezi lidi. Potom bohužel přišel Microsoft, který to celý zařízl a v ten moment v podstatě tahle větev napůl skončila a napůl pokračovala s firmou Yola. Yola byla finská firma, pokud se nepletu, která v podstatě se skládala z vývojářů původní Nokia. Ty se poučili ze svých chyb, takže kromě jiného, vzhledem tomu, že prostě měli problémy s některými technologiemi na Linuxu, tak začali používat modernější technologie, které tyhle věci řeší. Například začali používat systemd, začali používat Wayland, byli jedni z prvních, kteří jako začali tohle tlačit.
což byla skvělá volba. Jediný problém je s tím, že zůstali částečně proprietární, aby si zajistili to, že nebude někdo kopírovat například v Číně, kopírovat jejich telefon a oni přijdou vlastně o veškerý zisk. Ve výsledku to dopadlo tak, že zůstali napůl proprietární, napůl open source, takový kočkopas. Každopádně nějaký posun tam byl. Jeden z prvních telefonů, který začal fungovat čistě Linuxově a začal razit variantu tu open source nebo cestu open source a free softwaru, je Purism Librem 5. Librem 5 je taková malá cihlička, vidíte ji vpravo na slajdu. A v podstatě běží na komplet open source stacku, má pár firmérů v modemu a pro Wi-Fi kartu. Každopádně jinak je kompletně otevřený telefon. Cenovka je teďka poměrně vysoko, protože, jak jsem už zmiňoval, vyvíjí software, což stojí hodně peněz, ale umožnilo to i další telefony, jako například Pine 64 PinePhone. Pardon, já se vysmrkám. Tak. A PinePhone je vlastně takový telefon pro kutily, pro lidi, kteří si rádi hrajou s Linuxem. Je to taková jako hračička. Každopádně umí to telefonovat, umí to SMSkovat a umí to data, což je důležité. Byl to jeden z prvních telefonů. Bohužel firma Pine tenkrát se rozhodla financovat vývoj softwaru nějakou částkou něco, jako ze $150 dali $10 z jednoho telefonu na vývoj softwaru, což řekněme upřímně je taková symbolická částka. Ale na druhou stranu začali dodávat hardware, který byl funkční a je funkční. Měl v některých revizích problémy, ale všeobecně znám lidi, jeden z nich tu přednášel, se kterými jsem mluvil skrz PinePhone a funguje, jak má. Další věc jsou porty. Mezitím a vlastně i trochu předtím začal běžet Postmarket OS projekt, který umožňuje v podstatě rozběhat Linux na různých původně androidích telefonech. Je tam plno portů v různém stavu. Na některých telefonech funguje telefonování, na některých telefonech stěží funguje sériová konzole, záleží na hardwareu. A je tam velká pestrost výběru. Buď se dá koupit telefon na základě toho, co funguje, nebo můžete zkusit portovat svůj telefon. To už je zase téma na další přednášku, rozhodně zajímavé téma, případně po 16. hodině. Asi o tom můžeme promluvit, jak tohle funguje a co je potřeba pro to, abyste si rozběhali Linux i na svém androidním telefonu. A teďka nedávno přišel PinePhone Pro, což je vlastně PinePhone na steroidech, s lepším chipsetem, s lepším hardwarem, který je dražší, ale na druhou stranu má silnější hardware. Myslím si, že se chytili toho úspěchu toho PinePhoneu a rozhodli se, že nějakým způsobem v tom budou pokračovat, což je skvělé. A dávám tomu velké naděje. Tak, jak jsou na tom Linuxové distribuce? To je otázka, která padá často. Jsou na tom dobře. Ty distribuce jsou na tom dobře, které jsou mainstreamové. Ty, které mají uživatele a ty, které mají vývojáře. Důležité je si uvědomit v Linuxovém světě, na desktopu, ať si vyberete jakoukoliv distribuci, většina věcí vám bude fungovat. Budete mít jisté specifické problémy, třeba u nějakých méně udržovaných, ale bude vám to fungovat, jak má. Protože ten požadavek na to je, abyste spustili prohlížeč, aby vám běželo prostředí, aby tam byly zkompilované aplikace. U Linuxových telefonů a tabletů je tam velký rozdíl. Potřebujete uživatelské user space, uživatelské rozhraní, které je odladěné. Potřebujete, aby to nepadalo, potřebujete, aby modem fungoval spolehlivě a potřebujete, aby fungovalo uspávání spolehlivě. Je tam mnohem víc nároků než na klasický notebook. To znamená, že pokud zvolíte distribuci, která je všeobecně podporovaná, která má dostatek vývojářů, je šance, že vám to bude fungovat naprosto v pořádku a že budete mít klasický Linuxový systém, který očekáváte.
Potřebuje více pozornosti a přispěvatelů. Určitě potřebuje. Ten mobilní Linux začal neskutečně pozdě. Ten náskok, který má Android a iOS, je daleko oproti desktopu. Tyhle platformy jako Android a iOS mají mnohem větší náskok. A všeobecně i ta komplexita té architektury a toho, co je potřeba, aby ten systém zvládal pro to, aby to fungovalo, jak má, je mnohem větší. To znamená, je potřeba víc vývojářů, je potřeba víc testrů, víc návrhářů, víc manažerů. Je na to potřeba doopravdy, aby se do toho zapojil v podstatě každý. To znamená, pokud vás třeba ty Linuxové telefony nějak zaujmou, věřte mi, že nestačí to si ho koupit, ale pokud máte ty prostředky přispět do toho jakýmkoliv způsobem, ať už penězmi nebo svým časem, kde ve svém oboru jste nějakým způsobem dobří, tak věnovat i trochu toho času těm Linuxovým systémům na telefonu, protože doopravdy těch lidí je potřeba mnohem víc, než je tam teď. Tak, jsou free and open source? Jsou. Na rozdíl od toho, když si nainstalujete například GrapheneOS, což je, řekněme, že vysoce bezpečný Android, který samozřejmě má odebrané nějaké ty Google služby, je nějakým způsobem zatvrzený, aby šel hůře napadnout, tak ano, máte tam lepší architekturu na základě toho Androidu, máte tam funkční systém, ale ten duch toho free softwaru tam nemáte. Nemáte tam ty aplikace od těch lidí, kteří jsou zvyklí na ten free software a kteří sdílí ty hodnoty. A co jsem zjistil za ty leta, co používám Linux, tak ty hodnoty, které ty lidi mají, ty jsou jedna z nejdůležitějších věcí. Protože i když vyrobíte open source software, neznamená to, že je doopravdy free. Neznamená to, že dáváte tomu uživateli ty možnosti ho používat dle toho, jak potřebuje, jak chce, a že ho nesvazujete něčím, že se ho nesnažíte vnutit mu nějakou službu k tomu, kterou například ani ten uživatel nějak zásadně nepotřebuje. Takže ano, Linuxové distribuce, které si nainstalujete na telefon, jsou opravdu free a open source. To znamená, není třeba se tam bát. Jediné, co, bude tam běžet nějaký firmware pro telefon, bude tam běžet firmware pro Wi-Fi. Toho se v dnešní době nejsme schopni zatím zbavit. Dá se z nich telefonovat, SMS-kovat a datovat. Abych předešel tomuhle dotazu, ano, dá se to, funguje to. Pokud máte telefon, který je Librem 5 nebo PinePhone, tyhle věci by měly fungovat. Pokud vezmete nějaký telefon, který byl původně dodáván s Androidem, hodně záleží na tom vývojáři, který na tom pracuje. Jeden z těch háčků je, že nemůžete se spolehnout na to, že to bude fungovat na nějakým telefonu, který nebyl dodán původně s Linuxem. Pozor na to, je to důležité si to uvědomit. Ať se ten vývojář bude snažit jakkoliv, toho času, který je potřeba k tomu to naimplementovat korektně všechno, je doopravdy hodně. Je to mnohem náročnější, než rozběhat konzoly, případně grafické rozhraní. Tak a teď možná se ptáte, mám se pustit do nějakého experimentu, mám to zkusit, mám vzít pár korun, koupit si třeba PinePhone, nebo mám zainvestovat do Librem 5? Určitě. Myslím si, že ta doba je správná. Myslím si, že už v dnešní době, když to zkusíte, dává to smysl, dostanete se k funkčnímu telefonu a budete stát před některými výzvami, ale na druhou stranu, když začnete dřív, je to lepší, než nechat Google a Apple vyhrát, případně další proprietární řešení. Ten Linux je tam důležitý, je důležité, aby tam byla ta alternativa, je důležité, i když vždycky nebo v příštích letech bude určitě v minoritě, je důležité, aby to tam bylo. Je důležité, aby tam byla ta možnost té svobody. Co se týká té budoucnosti, to je přesně ono. Budoucnost to může být. V budoucnu můžeme všichni používat na telefonech, na mobilních zařízeních Linux, ale záleží to na té komunitě, záleží to na tom, jestli ty lidi se zapojí, jestli se budou na tom podílet. To je jedna z věcí, kterou se člověk poměrně hodně odnaučil u Androidu, a to je přispívat do toho. Přispívat do toho ekosystému. Pokud něco nefunguje, nahlásit to. Pokud to dokážu opravit, opravit to.
pokud dokážu někomu otestovat nějaký nový software a dát mu feedback, udělat to. Důležitý je, že tady jste součástí komunity. Není to jako u Apple, kdy vlastně nemáte žádné slovo, ani u Androidu, kde máte slovo maximálně v nějakém downstreamovém forku, jako je Lineage, Graphene, pokud vás ten tým se rozhodne nějakým způsobem vyslyšet. Tak, děkuju za pozornost. Určitě puste se do dotazů. Já se trošku omlouvám za tu kvalitu té přednášky. Já jsem trošku, no, asi slyšíte lehce indisponován. Určitě budu rád, když se připojíte do Matrixového chatu. Je to český a slovenský chat. Rád bych byl, aby se tam sešli všichni lidi, kteří nějakým způsobem se o to zajímají, ať se zeptají na cokoliv je potřeba. Nějakým způsobem si tam občas probíráme zajímavé věci, co je za novinky. A je to taková nenásilná forma, jak se do toho dostat, tak nějakým způsobem tomu přispět. A určitě se na vás budu těšit od 16 hodin v diskuzi a rád vám zodpovím jakýkoliv otázky. A dovolím si tady takový malinký vstup ještě. Tady dole vidíte fotečku běžícího, řekl bych GTA Vice City, ale je to jenom jádro podobné GTA Vice City, abych nedostal DMCA claim, že je to něco od nevhodného od Take-Two. Každopádně tenhle engine se dá rozběhnout na telefonu a dá se ta hra i hrát, což je šílený. Nemá to neimplementovaný nějaký ovládání OSDčka a tak, ale byl to takový můj pokus, že jsem chtěl rozběhat svoji zamilovanou hru z dětství. Tak, otázky. Pardon. Ne. Takže, kde může poloamatérská komunita přispět? Poloamatérská komunita. Kde můžete přispět? Já bych řekl takhle. Najděte si velký projekt. Najděte si ten největší projekt, co můžete. Ne, dělám si trochu legraci. Najděte si projekt, který vás zajímá, ale projekt, který je dostatečně velký. Projekt jako Mobian, Postmarket OS, projekt jako Gnome, projekt jako Free Desktop. Zkuste si nainstalovat ten systém a zkuste, na co narazíte. Záleží na těch vašich dovednostech. Pokud jste tester, pokud dokážete dobře psát dokumentaci, pokud dokážete navrhovat architekturu, vždycky najdete něco, co vám bude chybět. V tom systému je tolik složek a tolik věcí, kde si každý najde to svoje určitě. A takže kde přispět? Zkuste si to a na věci, které narazíte, tak se zamyslete, jestli jako je to v rámci vašich schopností, dovedností. A pokud je, tak to zkuste. Většina z těch komunit, těch projektů je ochotná ty lidi přijmout, vysvětlit jim ty věci a pokud máte ty dovednosti, tak určitě jste schopní s tím něco dělat. A ta komunita vám velice ráda pomůže. Nesetkal jsem se v tom stacku, který já používám, jsem se nesetkal nikde s nějakým hostile, nějakým nepřátelským přístupem té komunity. Vždycky vás rádi uvítají, vysvětlí vám věci i vám věnují ten čas, abyste pochopili tu komplexní problematiku. Tak, otázka na emulátory. Jestli je to bráno jako emulátor, jako Unbox, případně Vadroid, což je postavené na Unboxu, tak emulátory tam běží, potřebují taky hodně lásky, každopádně rozběhnete tam Androidí aplikace. Optimum je mít to jenom jako nutný zlo a těch aplikací, které jsou dostupné na tom telefonu, je poměrně hodně. A jedna z těch výhod je v tom, že v podstatě díky tomu, že například ten stack od Purismu staví na Linuxovém jádru, klasický systemlíčko, Free Desktop a Gnome, tak většina těch Gnomých aplikací se postupně mění na adaptivní aplikace. To znamená, že v momentě, kdy je přeškálujete na malé okno, případně na obrazovku telefonu, tak je můžete pohodlně používat a jsou i poměrně dobře navrženy, bych řekl, z větší části. Takže ty emulátory, je to taková znouzecnost. Nebylo to myšleno spíš tak, jako jestli se dá nainstalovat nějaký emulátor. Já to teda chápu takhle, to znamená, že si nainstaluju nějaký ten
ten systém typu postmarketos třeba do KVMK, přes Virt Manager, a tam už si zkouším nějakým způsobem pracovat s tím mobilním systémem. Jestli je to, já jsem to teda pochopil takhle osobně. Jo, máš přesně pravdu, už to Ondřej dopsal. Tak, pro vývoj. Jedna z prvních věcí, co se dalo používat, bylo Qemu od Librem 5, od Purismu. A Purism pro svoje Librem 5 dodával virtuálku, kterou je možný spustit v Qemu a která emuluje rozlišení toho telefonu. A v podstatě set těch aplikací, co jsou vevnitř. Co se týká toho, tak Purism a Librem 5 mají stejné rozlišení a stejný v podstatě softwarový stack jako PinePhone. Protože PinePhone prostě nevyvíjel nic a využil práci Purismu, což je skvělý, protože je to open source. Na druhou stranu je to trošku škoda, protože nepřispěli penězma, kterých by to tam bylo potřeba, aby jich bylo mnohem víc. Takže třeba to Qemu, a jinak v podstatě, pokud chceš vyvíjet třeba desktopovou mobilní aplikaci, tak normálně na desktopu rozběhat si GTKčkou aplikaci, vzít myš, seškálovat ji na malý okýnko a v ten moment člověk má v podstatě telefonní aplikaci. Tam většina toho vývoje se dá pokrýt tímhle. Tak, dobrá, já vezmu další otázku. GPU akcelerace. GPU akcelerace záleží na telefonu. Například na tom Librem 5 a na PinePhoneu ta akcelerace funguje, jak má. PinePhone teda má bohužel hodně starou grafickou kartu, takže tam je to rádo, že to akceleruje. Každopádně PinePhone je v pohodě. Librem 5 je v pohodě, pardon. Co se týká třeba toho OnePlus, který je tady na fotce, tak ta akcelerace je úplně v pohodě, až je to překvapivé. U některých telefonů je tam trošku větší boj, zejména u těch starších, u těch novějších na Snapdragonních chipsetech, který používají Adreno, tak ty fungují poměrně spolehlivě. Tak já nevím, jestli jsi všiml otázku, nebo jestli si na ní teď odpověděl nějak, ale AskiWolf se ptal, jak je to, nebo já to budu čist doslovně, u těchto Linuxových otevřených mobilních platform se krom svobody těším i na další podporu software, včetně kernelu. Tohle je v případě většiny Androidových telefonů velký problém. Aktualizaci kernelu často nedostanu žádnou. Aktualizaci systému maximálně pár. V případě bezpečnostních chyb je tohle obrovský problém. No, asi není úplně dotaz, ale máš k tomu nějaký postřeh? Hele, já bych k tomu měl postřeh na dalších 45 minut. Já zrovna okolo kernelu se pohybuju velice často a ten vývoj je super, že to existuje. Je tam hodně velký dluh na tom jádře. Pokud by někdo z těch lidí, co to posloucháte, se zajímal trošku o Linuxový jádro, určitě pojďte pomoct, pojďte prostě nějakým způsobem s tím trošku pohnout. Myslím si, že je to dosažitelný. Hodně třeba s novejma Snapdragonama, tam už ta podpora v mainline kernelu je dost dobrá, ale pořád je tam hromada displejů, hromada perpetuals, prostě nějakých vibrátorů, hromada podsvětlení a dalších jako softwarů, hardwarů, který není dobře podporovaný. Ty výrobci většinou používají nějaký stack od toho výrobce, od toho vendora chipsetu a ta je většinou něco neupstreamovatelného, většinou se to přepisuje. Ani to není o tom vymyslet něco nového, je to o tom přepsat něco, co existuje, do něčeho, co někdo bude dál udržovat. A on je docela náročný psát věci, aby byly dobře napsané. A ten výrobce, protože je tam ten tlak na čas toho releaseu, toho telefonu, toho chipsetu, tak většinou tam nafrká prostě všechny možný prasárny s prominutím, který potom samozřejmě v Linuxovém jádře nikdo nechce udržovat, protože prostě proč. Takže ten Linuxový vývoj je náročný téma, každopádně některé telefony jsou na tom hodně dobře s tím Linuxovým jádrem nativním. Nedoporučoval bych, pokud nemusíte, nepoužívejte Androidí jádra, protože většinou to přináší, já myslím, že už to bylo nakousnutý v předchozí přednášce,
přináší to hodně problémů, když ten výrobce tam udělá nějakou chybu, ohejbat narovnávák, je to prostě nepoužitelná cesta. Každopádně o tom jádře budu rád se o tom pobavím potom po 16. hodině. Teď zkusím další. Máme už jenom malinko času, tak další dotaz byl, jestli se dá očekávat, že by Unbox nakonec dokázal nafejkovat kompletní Android, včetně možnosti odchytávat, co ta uzavřená aplikace z Google Play Store posílá do kterých zařízení. Ono, upřímně řečeno, v tom Unboxu to je teďka možné. Do toho Unboxu se dá nainstalovat Google Play Services. Ale ono tam nejde ani o to, co ta uzavřená aplikace posílá. Ono samozřejmě takhle, ono, člověk musí dešifrovat HTTPS traffic, člověk musí minimálně podvrhnout v té aplikaci nějaké komponenty, případně teda injectnout si svůj certifikát. Takhle, na tohle se to dá používat skvěle. Unbox se mimochodem dá použít i na desktopu, takže pokud by člověk chtěl zjišťovat, co třeba ta aplikace dělá, nebo ji nějak debugovat, tak ten Unbox může použít i na desktopu velice pohodlně. No a potom tady byla otázka, jaký bys doporučil nejlevnější svobodný telefon jako základ pro používání i vývoj. Jsou nějaké minimální požadavky, třeba RAM? Tak, nejlevnější... To je dobrá otázka. Určitě napadají mě dvě věci. Ono, ty minimální požadavky jsou minimální doopravdy. Znám lidi, kteří používají Nokia N900 s 256 MB RAM, kterou jsem používal před 10 lety nebo kolika. A v té době byla pomalá, ale mluvil jsem s těmi lidmi a řekli mi, že normálně vlastně jim to funguje rychle, že tam byl spíš problém tenkrát ve steku softwarovým. Takže teoreticky dá se používat jen 900, ale na vývoj to není, na používání je to na hraně. Osobně dolní hranici považuji tablety Nexus 7 2012, to je jeden z tabletů, který mám, případně zařízení postavený na chipsetu Tegra 2 nebo Tegra 3. Na těchto chipsetech pracuje člověk, jeden Rus, který jako naimplementoval tam víc věcí, než byly, které nebyly naimplementovány ani v době, kdy ten chipset byl vydán. Takže ten chipset je na tom tak dobře. Bohužel už jsou starší, je to rok 2011-2012. Ty tablety jsou vydány mezi roky asi tak 2011-2014, že už jsou starší a zase jsou levné, ale nedá se od toho očekávat, já ještě koukám, svobodný telefon. No, ta část toho telefonu to asi zabíjí. Já bych šel do Pinephonu. Prostě nejjednodušší volba je ten Pinephone. Je to takový dolní limit toho, co se dá očekávat. Cena je nízká, funguje tam telefonování, což prostě je ta hodnota toho telefonu. Kdyby to byl ten tablet, šel bych třeba do toho Nexusu, to je pár set korun, to je tak 200-300 korun, prostě se dá už někde sehnat popelnic. Ale v případě toho telefonu bych šel do toho Pinephonu. Požadavky na RAM, jak říkám, 256 stačí, gigabyte paměti je úplně dostatečný. Nějaký 2-3 GB, to už je, řekl bych, poměrně luxus. Tak já asi poděkuju, Davide. Byla to velmi zajímavá přednáška určitě. A teď se budeme moc těšit na hudební produkci Dark Shepherds od Lucie Viktorie Štefánkové, jestli tady je. A po obědě budeme pokračovat, nebo po tady té pauze s hudbou. Předpokládám, že si k tomu dáte něco dobrého k jídlu. A já sám očekávám, že mi co nevidět dorazí pizza. A tak po obědě budeme pokračovat přednáškou Martina Bodky o vracení pečů do mainline větve kernelu a prostě jak to dělají oni, už je to pokračování té loňské přednášky, tak se určitě všichni těšíte, stejně jako já. A ještě se tady objevilo pár otázek, jsem toho nestihl přečíst. Dobrý, tak díky, Davide. Taky děkuju. Mějte se hezky.